Tato fotografie je ze směru od ulice Komenského a ukazuje nám zaniklou vodní věž Kropáčku. Na jejím místě je nyní Gočárovo schodiště. Vodní věž Kropáčka byla zbořena v prvních desetiletích 20. století. Byla zbořena z důvodu i statických. Ona už jako vodní věž v té době nefungovala. Jeden čas v ní bylo dokonce i vězení. Po jejím zboření se vlastně řešil problém, jak ten prostor uzavřít. Vzniklo tam schodiště, to Gočárovo schodiště je zajímavé tím, že sice ten prostor jakoby zpřístupňuje, otevírá, ale zase tím svým obloukem do určité míry uzavírá, protože v tomto směru je výhled pouze na pěší kasárna. Tato budova, to je zadní část kostela na nebevzetí Panny Marie, což je kostel barokní. Autorem je Carlo Lurago. Je to před rokem 1908.